Již 2 desetiletí bude za týden slavit Českotřebovská celoměstská akce Týden sportu. S jejím duchovním otcem a hlavním pořadatelem si povídal Martin Vašíček. Luboši, máme před sebou 20. jubilejní ročník Týdne sportu. Jaký bude? Já doufám, že dopadne dobře. 20. ročník, no. to teda láce už, no, ale vždycky se to nějak povedlo, vždycky to nějak dopadlo. Doufám lidem, že se to vždycky líbilo, tak pevně věřím, že i 20. ročník se líbit bude. A že dopadne dobře, no. Týden sportu, nějaké nové sporty budou, anebo ty tradiční? No tak ono těch nových sportů už moc být nemůže, protože fakt sportujeme ve 32 disciplínách sportovních, což je v podstatě skoro vyčerpávající a hlavně ten model, který je zaběhlej, tak si myslím, že je v pořádku. De facto konzultovali jsme to i s ředitelama škol, jestli tam chtějí nějaký nový sport nebo něco ubrat a ty jsou tak jakoby spokojený s tím, co je. A takže bude to ve stejný režii ten sport, jak byl minulý roky. Luboši, už nás nenapínej, kdo tady bude večer? No tak určitě se můžeme točit na pěkný kapely a doufám, že nám to zase trošku jako vyšlo. Samozřejmě nezavděčíme se všem. Bude přední pódium, to je důležitý fakt, protože samozřejmě nám udělá ten předěl mezi kapelama, který se nazvučej. No a máme tady kupa našich třebovských kapel. Já si vemu papír, protože už bych nerad na někoho zapomněl, jak minule. Bude tady hrát Karamba, Kšilt, Poutníci, kteří mají výročí, Ahasvéři, Rozladěnci, Čistá láska, Dominika, Vokno, budou tady Gimpláci, 375 metrů nad mořem a samozřejmě nebude chybět Stopangin. No a pak tady máme asi ty kapely, na které přijde ještě víc lidí než na to náměstí, na ty naše kapely Třebovský nebo Sokolí. No a když to vemu, tak od pondělka, tak tady máme Jakuba Smolíka, v úterý je tady Slávek Janoušek a skupina Kex. Ve středu potom Pepa 9. a hvězda let minulých a samozřejmě současná interpretka, která lidi zajímá, to je Helena Vondráčková. Dál potom ve čtvrtek tady máme VX3, což je mladá kapela, a zajímavý dvě kapely ve čtvrtek, a to je Vladivojnala Čia s Terezou Kovalovou a skupina Miraj. No a na pátek potom chystáme ten závěr, kdy by tady měli hrát skupiny Pomalu plující, Michal Jackson, jo, ten prostě zas je to člověk, který je nejlepší na světě, takže doufám, že to bude zajímavý. A pak je tady kapela Poletíme, no a celý závěr toho Týdne sportu tak obstará Janek Ledecký. Ať se Týden sportu vydaří, přeji báječné počasí a děkuju za rozhovor. Taky děkuju za rozhovor a to počasí, to je fakt důležitý. Díky.